polovině května se na pražském výstavišti v Letňanech konal odborný veletrh reklamních služeb Reklama Polygraf 2014. Jedná se o největší akci svého druhu v regionu střední a východní Evropy. V rámci soutěže Hvězda 3D reklamy proběhlo slavnostní předávání těm nejlepším reklamním předmětům. Mezi nejvíce oceňované firmy se zařadila litomyšlská offsetová tiskárna HRG. Na prvním místě reklamní kalendář či diář se umístil krvavý rok 2014, přihlašovatel HRG. Další ocenění za krvavý rok 2014 získala společnost HRG také v kategorii reklamní kancelářské potřeby. A na prvním místě krvavý rok 2014, přihlašovatel HRG. Gratulujeme. Pro polygrafický průmysl obecně tenhle rok je hodně zlomový a hodně krvavý. My jsme to možná předvídali už před tím rokem, protože ČNB nám hodně pomohla s posílením eura vůči koruně, jelikož veškerý polygrafický průmysl nakupuje vstupy v eurech nebo fixovaný na euro a hodně z nás offsetových tiskáren prodává v republice, takže na tuzemském trhu. Tak my jsme tenhle rok, který jsme v roce 2013 nazvali krvavým rokem 2014, tak jsme vstupovali minus 8% v zisku, takže jenom ten skok toho evra nám udělal strašně moc, takže já doufám, že pro nikoho z nás tady krvavý rok nebude krvavým rokem a že to bude úspěšný rok. A já bych chtěl jenom poděkovat Kataríně Tvrdé se Studia Gramáž, která vlastně design a veškerou grafiku k tomhle krvavému roku dělala. Děkuju. Soutěž Hvězda 3D reklamy je vyhlašována už 13. rokem letos a je to soutěž reklamních a dárkových předmětů. To znamená, přihlašují se tam reklamní a dárkové předměty, které byly v tom uplynulém roce vyrobeny nebo uvedeny na trh nebo sloužily klientům k propagaci jejich kampaní, jejich produktů, služeb a tak dále. A vybírají se samozřejmě ty nejlepší práce, ty nejlepší reklamní předměty. Krvavý rok byl jasným vítězem také v soutěži Kalendář roku, kde získal cenu Grand Prix. Offsetová archová tiskárna HRG, která navazuje na více než 500letou tradici tiskařského řemesla v Litomyšli, sklidila ocenění i na mezinárodním poli. Organizace European Design Awards udělila krvavému roku 2014 bronzovou medaili v Kolíně nad Rýnem.